Pospěch vybojoval balón pro Rosického. Dostal míč zpátky. Jiráček. Udělal to parádě. Pojď, synu! Je to gól! Petr Jiráček posunuje Českou republiku na mistrovství Evropy. Tak se začala už Zdeňka Pospěcha, který vypojoval jeden na jednoho, odezdal Rosickému a pak si Petr Jiráček troufl na fenomenální drzost a ona vyšla. Jedním klanovým pohybem vyřadil celou čtyřku obránců Černé Hory a po všech těch patálích a štrapácích, především v minutách druhého poločasu, teď můžeme pít sladký nektar.